everything's okay. I put a specs smile on my face. Wait until my brain starts to feel the same. Having breakfast, coffee and brush my teeth. Early in the morning I just do what I need. My thoughts having day on day. Dobrý večer. Dobrý večer, ešte jednou. Je mi potešením, že vás môžem tu privítať tu na Slovensku. Pani Lauerová, ja som sa dočítal o vás, že vy ste vyštudovali Masarykovú univerzitu, konkrétne právnickú fakultu, ale nikdy ste sa tejto praxi nevenovali. Prečo ste sa rozhodli stať práve spisovateľkou? Já jsem se nerozhodla stát se spisovatelkou, ono to prostě jednoho dne přišlo. Prostě se to tak nějak stalo. Začala jsem psát. A ste rada? Alebo niekedy si tak poviete, keď vidíte tých svojich kolegov a vy píšete niekde v kaviarne, vidíte toho spolužaka právnika na tom veľkom aute, hovoríte si, že ja neviem, proste... Je mi ho líto. Chcem sa vás opýtať, že každá vaša knižka, teda je ich 6, ak som ich aj správne spočítal, je úplne iným žánrom. Začalo to tým erotickým románom, je tam niečo ľúbostné, niečo mystické, nejaký ten thriller. Tak chcem sa opýtať vás konkrétne, že ktorý žáner vy ako čitateľka, nie ako spisovateľka, máte najradšej, ku ktorému rada siahnete? Mě zajímá duchovní literatúra. Beletrii bohužel mnoho nečtu, až na ten román, který jsem teď zhltala včera a předevčírem. A miluji poezii. Musím říct si, že pokud čtu, tak čtu poezii velice ráda. A ešte sa chcem opýtať, posledná otázka, že čo vás zaujalo, teda keď ste prečítali ten román práve na Barborke Daxner, že ste sa rozhodla stať aj jej krstnou mamou. Čo vás zaujalo na jej tvorbe ako kolegyne? Nemůžeme třeba říkat krstnou staršou sestrou. Keď sa na vás pozerám, nemôžeme. Tak krstnou mamou tedy. Počkajte, takto myslím, akože nie. Myslím krstnou rovnocennou sestrou. On je taký sladký. Ako z filmu Bridget Jonesová, vy dvě byste mohli byť sestry. Takže... Áno, krstná sestra, ale nie staršia, tak som to vlastne myslel, takže... Až som sa spotila. Aj ja. Tak, takže znovu. Barbora mě tehdy už, když jsme spolu dělali rozhovor, tak mě velice zaujala. A její rozhovor, který jsem potom četla, byl jedním z nejlepších, vlastně skutečně jedna z nejlepších novinářských prací, které se mi dostaly do rukou. Musím říct, že i ta kniha je velmi moderní, sexy, svižná, čte se skvěle. Opravdu ani jsem nevnímala, ani na vteřinu jsem nezavnímala tu jazykovou bariéru, která by tam třeba mohla být. Nebyla tam, takže já doufám, že kniha se bude skvěle prodávat a že si najde svou čtenářskou obec. A ještě jsem něco přinesla, jako každá pořádná kmotra. Má přinést jako sestra krstná, tematicky. Kamera. Je to Ang, tak já doufám, že vám přinese štěstí do vaší kariéry. Anal nafrah ulfat besu doch jen. Anal nafrah ulfat besu doch jen. To je selčina? To je takové malé, drobné zaklínadlo. Aby byla kniha úspěšná, aby se jí dařilo, aby se z Barbory stala nejslavnější slovenská spisovatelka. Ďakujem veľmi pekne pani Silva Lauerová.